Čau. Čau. Ahoj. Čau, Zdar. Čau, hošové. Ukažte draka nejdřív. No, ten je tady. No, draka jsme dali tady dozadu. Ale se podívá lidem do očí, jako. Marek odmítá ho dneska držet v ruce. Takže. Byly nějaký komentáře nevhodný, takže radši necháme sedět samotnýho. Za trest. Takže, ty, teď jsem zapomněl, ty máš nějak... Jo, mikrojelen, ano. Vítejte dnes... na natáčení s mikrojelenem, makrovikingem a Aladexem. Tak, máme dneska připravený hodně precizní scénář, takže vůbec nevíme, co s tím teď máme dělat. Je to tak? Jo, je to tak. A protože nevíme, co s tím dělat, tak se do toho vrhneme tím, že bychom pověděli každý něco, co nás třeba chytlo za srdíčko v deskoherním světě za poslední... Jak dlouho jste nenatáčeli? 3 týdny? Tři neděle? No, 14. No, nevím. Já myslím, že naposledy v pondělí před odjezdem do Malanovic. Takže tebe chytli za srdce Malanovice. Ano. Tak nám něco řekni. Ty jsi přišel o celý to natáčení. Přišel jsem o celé natáčení. Byl jsem v Malanovicích poprvé. Dovolím si říct, že jsem poznal deskovkářský ráj na zemi. A bude ještě? Bude ještě. Vezmu to v krátkosti, kluci zmínili asi posledně to nejdůležitější. Mně osobně se tam nejvíc asi líbila hra FIF, kterou jsme hráli s místníma borcema. Jestli to bude vidět špatňák, tak ho tímto zdravím a špatňák u toho papeže ti nezapomenu. Úžasně mě tam pojeli, skočil jsem na lep chamtivýmu papežovi, který mě zneužil pro svoje choutky. Zvrhlé choutky papeže. Ty se dneska rozděl. Já jenom bych doplnil, že ty tu hru si nehrál poprvé v těch Malanovicích, že ji máš a že ji tady s tebou nikdo nechce hrát. Jo, málo kdo ji se mnou chce hrát, a bylo, ale musím říct, že bylo strašně vidět, že jsme to hráli s jinou partou lidí, který to mají taky jako docela nahraný a ta hra byla úplně jiná, než co jsem doposud zažil. Já co jsem si o té řeče, tak mě tam strašně zaujala taková ta interakce ve smyslu, teď se s někým domluvím a další tak ho totálně vykostím, podrazím, dám mu dýku dozad. Klasická středověká ano. situace na šlechtické dvoře. Ano. Mě tam trošku vadilo, když jsme to hráli. Mně ta hra přišla strašně zajímavá z začátku, bavili jsme se o tom, že tam hodně lidem vadí to, že se to časem rozparceluje jakoby na ty dvojice, že jo, který dojet. A vlastně přesto, že jsme to hráli v šesti, tak se z toho stane ten klasický trojúhelník, dva jdou na jednoho a když je na tom jeden líp, že jo, a pak se to přesune a zase do... A najednou v jeden moment to skončí a někdo vyhraje. To jo, ale tady... A v těch Malanovicích to bylo jiný. V těch Malanovicích to bylo jiný, protože tam prostě dva kluci hráli sami na sebe jenom. A prostě dělali to, co se jim zlíbí. A vlastně Oskar tam v jednu... Nebo respektive já jsem uzavřel koalici s Oskarem a prostě v jednu chvíli jsem měl dojem, že jako Oskar mě má jenom do počtu, protože prostě... A za chvíli se mě zbaví, protože prostě potřebuje jako se spojit s někým jiným. A to se mi na tom líbilo. Ne, ta hra je zajímavá, no. Jako jeden čas to byla docela hodně opěvovaná hra, když to vyšlo. Já jsem teda teďko přehlídal, mám pocit před 2 lety, že to vyšlo. 2 nebo 3 roky dozadu. Dobrý, co ty? No já jsem si konečně zahrál... Co ty makrovikingu? Já jsem si konečně zahrál Orleans. Což teda to, co jsem si předtím... Takhle, vždycky je příjemný, když si člověk načte pravidla nový hry, kterou jde hrát, protože... Zdravím tvoji ženu. Jo. Ta velmi, velmi ocenila to rozšíření. A je to příjemné, když ty pravidla člověk zná dopředu, protože je to vysvětlené potom velice rychle a člověk při té hře jakoby tak to jakoby plyne příjemně. A ta hra sama o sobě tak má strašně moc možností. My jsme ji hráli 2x po sobě. Ty jakoby vítězní strategie, nebo dáli se to tak říct, tak byly naprosto rozdílný. A mně se na tom nejvíc líbilo, že ta hra je strašně taková příjemná, ten konflikt tam je takovej nepřímej, ale přitom ty hráči spolu tak nějak
Sousedí, no. To je pěkná blbost. Ty chceš říct, že je to sluníčkářská hra? Ne, tak strašně příjemně mě plynula, jo, ta hra. Vlastně ty akce víceméně se hrajou tak nějak zároveň. Jsem tam nějaký konflikt, ale jenom v tom smyslu, že se vybírá něco jako dřív než ten druhý, jo. Takže kdybyste tomu nerozuměli, tak zkrátce řečeno, je to prostě pěkná hra, která se tady líbí i Pavlovi. I mně. Protože my jsme to o Orleansu mluvili fakt hodněkrát, takže... Jo, tak už to nebude. Ne, tak jako mě překvapilo, jestli to hrál vlastně poprvé. My jsme to hráli, kluci byli v těch Malanovicích, my jsme si to udělali taky menší večer, že jo, a tak jsme si dali Orleans a já ho hrál po několikátý a zase to bylo dobrý. Hmm. Tak jo, no. A co tvůj zážitek, Aleši? To já sám říkal, no, já toho mám teďko tak strašně moc, že vlastně nevím, o čem bych mohl mluvit. A když jsem přemýšlel, co bych z toho vybral, abych tu nekecal dlouho a taky měl jenom jeden, tak jsem si říkal, že vemu ten nejmenší, ale vlastně překvapivě úplně skvělej. Možná, hele, jestli tě můžu poprosit, jestli bys to tady ukázal, já si dohledám, co v tom je vlastně. Tohle je karetka, kterou jsme dostali. Vůbec jsem ji neznal, je docela stará. Já to tady zatím přepnu na tu kameru s tím foťákem. Snad to bude nějak zaostřený. Já tam zkusím. A mám pocit, já si najdu tu hru tady na Geeku, protože dopředu jsem se to nehledal, já mám pocit, že je to z roku 2000 přímo. Takže relativně stará hra. A my jsme to hráli spolu. A je to fakt skvělý. Taková strašně zajímavá blafovačka. Já tu nechci vysvětlovat pravidla, protože jsme říkali, že toho je dneska hodně, ale opravdu super, jako pokud to někdo někde na to narazí a dostane se mu to do ruky, pravidla sestudovaný za 5 minut, vysvětlený za 3 minuty. A strašně zábavný. A je to fakt skvělý, jako úplně super to odcejpá, hrál jsem to už teďko párkrát a moc se mi to líbí. Překvapilo mě, že pořád jsou karetky, které jsou dobrý. Jo, já jsem říkal 2000, jsem viděl, tam jsou nuly, ale nejsou to 2000, je to 2010, jo. Ale to je docela stará hra. Vždycky baví, když je jako hra maximálně jednoduchá, vlastně 2-3 pravidla, a ono to stačí, jako a funguje to a je to neskutečně zábavné. Kombinace vlastně zapamatování, ale ne nějak brutálního, zvládne to člověk, nejistoty, že jo, nějaký push or luck, tomu teď furt říkají, to zná jako riskování, že jo, při tom závěru. A hlavně blafování a odhadování těch jako soupeřů, jo, pár karet, triviální support. Takže to byl můj docela jako takový dobrý zážitek, vlastně jsme ho měli spolu, že jo. No tak jo, hele, tak aby jsme se teďko tak rozjeli, tak to jsme asi zvládli a mohli bychom se pustit na ty větší hry, teda větší... Témata. To já nevím, jestli to je témata. Tohle to je 50 bilionový téma a bude to 100 bilionový, já nevím, mám to na to přeplý. Před 3 dny? Ve středu, 9 večer. 9 večer, tak ano. Ty jsi mi to psal asi ve čtvrtek potom, nebo ve středu. Já mám, no, to je jedno. Každopádně začal s Kickstarter další hry od Cmon. Cool Mini or Not. Což je americká firma, která udělala Blood Rage a teďko vydává, aspoň teda podle toho, co oni sami tvrdí, takovýho následovníka, kombinaci Blood Rage a Diplomacie se settingem v Japonsku. A samozřejmě oni frčí na Kickstarteru, takže odevřeli Kickstarter. A ty si říkal, že to vybrali za 5 minut. Myslím, že vybráno bylo za 5 minut. Skolaboval i Kickstarter. A na 4 hodiny nešel Kickstarter. Kdo nezná Kickstarter, tak tadyhle, no. Kdo se na to kouká, ty ostatní to uslyší, jak jsem označil, že základní goal byl $300,000. Teď po, řekněme, 2-3 dnech mají $1,800,000, což je přepočtu víc než 50 milionů korun. Zbývá ještě 24 dní a je otázka, kde se to dostane. No a skáče to jako po stovkách, protože oni vlastně mají jenom jediný pledge, že jo, to přihození, a to je $100 a dostane všechno.
Všechno ne, jsou tam, myslím, že jsou tam nějaký addony, který si budeš muset dokoupit. Jo, no tak myslím jako ty bonusový, prostě to, co dostanou ty lidi, je tam jenom jedna možnost, nemůžeš si koupit víc za 100 doláčů. Já jsem to teda počítal, je to fakt podle mě docela crazy, je to, když to přepočteš podle nějakého současného kurzu a plus přepočteš střední poštovní do Evropy, který tam píšou 10 až 30 dolarů, tak jsem počítal 15, tak to je prostě skoro rovný 3000 korun. To je jako psycho. Je teda fakt, že oni jedou na ty figurky, které jsou tam absolutně fantastický, to se nedá popřít a je naprosto evidentní, že spousta lidí to objednává minimálně kvůli těm figurkám, i když vlastně ani přesně neví, že jo, jak ta hra třeba v detailu bude fungovat. Ale je pravda, že když to navazuje na ten Blood Rage, který je prostě je super, tak se tomu ani jako nedivím, že... Tak jasně, tak kdyby se jim nepové, tak tady asi nikdo po nich neštěkne, že jo, ale... Štěkne. Ale to asi štěkne, jo, ale... jako to očekávání je jakoby prostě jo, jako... velký a kdo hrál ten Blood Rage, tak a na to má, tak tohle prostě bude mít jako povinnost. Jinak pro ty, co by chtěli ušetřit, doporučuji domluvit si multiplatch, to znamená, objedná se víc her na jednu osobu. Dá se ušetřit na poštovném. Tam se nepočítá, jako, tam se to poštovní pak jako... Prostě za jednu zásilku jedno poštovní. No to ne, ono narůstá, ale ne exponenciálně. Jo, že za dvě hry je 20, by bylo 30 jasně, dolarů, jo. Ale že tam přihodí třeba jenom 2 dolary. Myslím, že dneska jsem na Deskožrou to vyčet, nějaký příspěvek někdo psal, že takhle u Blood Rage pak někoho vyšlo poštovní asi na 12 dolarů jenom. Mm. No, ale je to skok, že jo, v těch cenách těch her, ale jako chápu to, no. Oni totiž, tam bylo zvláštní, když se na to koukal, když jsme se o tom psali ten první nebo po půl dní, kdy to běželo, tak bylo zajímavý, že oni tam není vůbec žádný stretch goal, že jo. Já jsem si říkal, ty, tak ty už na to teda pěkně kašlou, jakože prostě tam jedou, jdou, napíšou, že to dostají se všema stretch goalama. Žádný tam není, to znamená, že oni to skopírovali z té předchozí prostě kampaně a není tam nic, no, ale pak jsem se koukal včera a oni tam přidali a jejich tam teda... Mně je přidávají průběžně. Já si trochu myslím, že oni je vymýšlejí za chodu. Aby furt navnadili, podle mě. Ale za chodu tomu nevěřím, protože oni mají tady fotky těch figurek, to už musí mít připravený. Já myslím, že oni tu kampaň budou mít asi dobře zmáklou. Jako no. Oni už to umí podle mě chodit. Jako... Je toho fakt hodně. Teda. Je toho fakt hodně, no. Tady, hele, teďko tenhle jsem ještě neviděl, já jsem viděl ten předtím. Tenhle padne v zápětí. Máte k tomu nějaký svý osobní postřehy? Teďko je prostě totálně naštvat všechny fanboje, prostě cool minimum not, nebo jako se zařadit na tu správnou stranu, nebo... Mně tohle to nechává chladným. To téma. Ten Rising Sun. Jo, to téma. Nebo proč, jako... Marku, můžeš mi jako vysvětlit, proč tohle tě nechává chladným? Japonsko, středověký. Protože mě nechává chladným Blood Rage. Jo, takhle. Aha. Já prostě, jako takhle, já si Blood Rage rád zahraju, ale není to hra, kterou budu iniciovat, že bych si ji chtěl zahrát. Za jakého důvodu? Asi jsem do ní nepronik správně. Jo. No, tak... Co ty? Tak já se na to těším. Kdybych... Co ty, Pavle? Vicky? Makro Vikingu. Kdybych měl volnej 130 dolarů, jakože nemám, tím to zdravím svou ženu. Tak bych si to objednal, že jo, logicky, protože Blood Rage se mi hodně jakoby líbil a jestli tohle má být, i co jsem viděl teďko narychlo, jenom takové ty kartičky, jakoby ta kombinace, co slibujou, tak to vypadá hodně zajímavě, protože zrovna tu původní diplomaci jsem párkrát hrál a tenhle styl her mě baví. Tak já mám k tomu takový jako zase, že jo, moje monologický výlevy tady, tak k tomu mám jako tři různý pohledy, jo. První je teda, že je dost absurdní, že mě úplně totálně jako neodstřelil ten setting, protože je to Japonsko miluju, ale paradoxně mě na tom začíná trošku vadit, že spousta her, který se Japonska týkají, tak vytáhnou z toho Japonska fakt takový ten
nejlíbivější, jo, nejlíbivější kabátek a já jak už jako se na to dívám trošku jiným způsobem, že jo, vím o tom jako hodně, tak mi to přijde trochu plochý, jo, prostě nevím, jako nemyslím, tak... že to je špatně, ale mě osobně, jako čekal jsem, že až ten Kickstarter začne, že budu se sebou strašně válčit, abych to nezafinancoval. Jasně. A to se paradoxně nestalo. Ne, já si myslím, že zase někdo, kdo by takhle měl naštudovanou prostě Skandinávii a vikingský jména a všechno možný, tak třeba by měl problém právě třeba s Lohejčem, měl by problém s těma různýma... Šamponama z Midgardu. S těma dle věcma, jo. Nejde, jinak ještě Racing Sun mě nechává chladným, protože já budu v tomto měsíci platit dva Kickstartery. Druhá věc, proč jako... Zase jenom do toho skočím. Na druhou stranu, když jsem hrál ten Blood Rage a jsou tam výrazy jako Ragnarok a takhle, tak třeba lidi to přinutí si o tom něco najít. Nějaký jakoby pozadí a dozví to se jakoby to zkušen. Ano, já taky. A to si myslím, že je možný, že vlastně díky tomu lidi se začnou o to třeba víc zajímat a najdou si opravdu tak, jak to jakoby tam bylo, na základě čeho se inspirovali a něčím se jakoby obohatí. No. Jo, já jsem to fakt nechtěl zkazovat. Je to jako nádherně udělaný a opravdu ty miniatury jsou teda fantastický. Jako to... Ale jenom jako to je takový čistě opravdu můj osobní pocit, kterým tu hru nechci v žádném případě schazovat. Ale druhá věc je, že Blackfire ohlásil, že se domluvili na vydání, který by mělo nějak asi proběhnout paralelně nebo co, ale někdy na začátku roku 2018 nebo někdy by měla být jako snad česká... Když si jdeš na tom Kickstarteru, tam je distribuce. V tom pledži. To je asi jako jedno, že jo, stejně ona realita pak je jako jiná, že jo. Ale prostě někdy v roce 2018 by to mělo být jako v Čechách. Ale třetí jako je, že jak tam přidali ty stretch goaly, to je tak, jako jsem začal fakt váhat, protože oni vlastně do toho přidávají jako v podstatě půlku toho kontentu, co už tam je. Tak oni ho v podstatě jak tam přidají navíc. Jako. Je pravda, je tam toho jako strašně v těch stretch goalů. Když si pak koupíš prostě hru v krámu, tak to bude v úzovkách, možná bez úvozovek chudej příbuzný. No. Jestli to tak bude. Jako stretch goaly, já vím, že v minulosti prostě, a nevím, jak to bylo u Blood Rage, ale u Besiege, tak se dali dokupovat, pak v krámech byly některé ty stretch goaly normálně sehnání. Ale prostě byly to 4 figurky za 800 a tak, jako. Když to tady prostě zaplatíš. To je jako spíš jsem, že ne, protože mi to přijde fakt hrozně drahý, ale teďko, jak jsi ještě říkal s tím možností jako to poslat dohromady, jo, a jestli se s někým nedomluvit a nevzít to prostě na půl. Nebo můžeme udělat tady veřejnou sbírku? To jako 5 lidí, když to dá, asi. Protože jako fakt, nevím, no, hele, asi teda už se v tom nechci na mě vrtat, to spíš ale... působí tak, že když tam neměli ty stretch goaly, že vlastně třeba nečekali takovýhle zájem, a ve chvíli, kdy se udělal, tak z toho základu, z půlky toho základu udělali stretch goaly. Ne, to ne. To už je dobré, to už je fakt ta katovna, tyjo, jako teď si dej to víno, toho čuda. Nicméně chtěl bych teda říct, že pokud někdo váhá, nad kým si to objedná. Prostě řeknu to sám za sebe, objednejte si to teď, protože fakt pak vám přijde několik beden od banánů, prostě od výrobce a budete nad tím slintat. Jo, když to, teď se nechci nikoho dotknout, žádných vydavatelů, ale prostě budete pak jak chudej příbuzný, když si to koupíte v Čechách. Nicméně... Zase jako fakt, že to, že ta cena, za kterou to vydávají pak jako tady v Čechách, tak je jako super, jo. A musím říct, že to mi taky přijde za tu cenu, za kterou se to podařilo ten Blood Rage vydat Rexům, že to tu hru zpřístupnilo, že prostě ty lidi jako, já bych neřekl, že na to nemají, ale jako je fakt, že hra prostě za 2-3 tisíce, to už je pro spoustu rodin jako fakt pořád velký zásah do rozpočtu, který si, jo, já už o tom jako nepřemýšlím, jenom jako jestli ta hra tu podle mě tu hodnotu má s těma stretch goalama, to o tom nepochybuji. To je ale prostě, když jako vážím, jestli ty 3 tisíce dám na hru, kterou jako budu hrát třeba, já ne, 10krát, jo, nebo
možná v horizontu 50 let víckrát. A jestli to dám jako třeba na nějaký nákup věcí, třeba pro malou, nebo já jsem strašně jako hodný tatínek, nebo pro sebe na motorku, tak je to dost jako sporný, no. Jestli už to není už až jako trošku luxusní zábava. Jo. Když jako jezdím na... Nicméně ještě teda k tomu Black Friday chci říct, že jsem dneska, myslím, že někde četl, že nějaký bonus by tam mohl být. Hmm. Myslím, že na zatrolenkách, ale nějak, že to bude jako u Blood Rage, že bude pár jako, já nevím, plácnu 100 měli těch rozšíření. To asi se teprve jako dozvíme, až skončí kampaň, tak pak teprve oni si řeknou, co bude v základu. To už tady mlžíme. Jdem to demlžovat. Vaříme z vody. Hele, vrhnul bych se na další téma a to mě je jako hodně sympatický. To jsou teďko vyhlášení dvojích cen, který ale na rozdíl od jiných, že jo, jako třeba Spiel des Jahres nebo Česká hra roku nebo Hrajeme doporučuje, Hvězda hrajeme, tak jsou uživatelský. Že jo, to znamená, že jsou ze dvou serverů. Jeden je český, to jsou zatrolený hry, který zdravíme Wolfsana, který nám tam publikuje naše psychopatický videa. Já jsem s ním na pokoji. Jo. Super. To nevím. Tak doufám že si neudělal špatnou reputaci. A potom druhý jsou Golden Geek Awards, což, já nevím, to má smysl představit lidem, kteří se dívají na tyhle videa, Board Game Geek. Pokud neznáte Board Game Geek, tak největší databáze celosvětová diskových her. Bez toho prostě se nedá žít. Jako. Nedá. Jako. Nedá. Tak můžu to tam klepnout, kluci? Klepni to tam. Takže my bychom začali českýma, protože já se přiznám, že ty český pro mě jsou důležitější. Protože to víc odráží jako ty lidi, kteří jsou kolem mě, to, co hrajeme, hry, které jsou u nás dostupné. A dobře, není to tak jako statisticky vypovídající kvůli počtu hlasujících, ale to, co je v tom příspěvku napsáno, tak letos zase narost ten počet hlasujících víc než dvojnásobně, že jo? Takže už to začíná být pro mě třeba už to začíná být jako hezký jako souhrn toho, co ty lidi jako fakt baví, takový ty diskovkáře, kteří jsou na těch třeba zatrolných hrách aktivní, takže mně to přišlo dobrý. No, já nevím, koukali jste na to? Koukali? No, co na to říkáte? Že teď na to nevidím. Jo. Asi to dopadlo, Blood Rage tak nějak jsme očekávali, ano. To asi očekávalo dost lidí, že Blood Rage bude... Takhle k té první desíce člověk asi nemůže nic říct, maximálně by to nějak proházel podle sebe každej, ale jako s tím nelze jako nějak polemizovat. Já jsem jako spokojený. Mně přijde, že se tam fakt jako dostaly hry, které vyšly česky a je to podle mě takový jako... Mně to přijde je taková satisfakce těm distributorům, že prostě vybírají dobrý hry a že je nepřeválcovali jako jiný hry zvenčí. Že nepřeválcovali hry zvenku lepší. Jo, že ty hráči oceňují, že prostě hrajou hry, co vychází tady a že to za to stojí, když to vychází česky. Já jsem to dřív moc neřešil, když jsme začínali s Covenu, tak těch českých her bylo minimum. A tyhle musím říct, že ač s angličtinou ve hrách mám nula problém, jako můžu si zahrát cokoliv, tak to tu hru tak strašně urychluje, když je tam hodně karet, že prostě ten Blood Rage. Jasně. Já nevím jak teď, ale před těma 6 lety, tak vím, že jsme ještě se domlouvali a objednávali jsme jako hry z Německa, jo. A dneska už asi vůbec jakoby není důvod, že fakt je toho tady hafo prostě v češtině. Hele, já bych, aby jsme tu nemluvili jenom o tom seznamu, neukazovali ho tady, tak bych to tady trošku využil, protože to je vyhlášení nejlepších her, nebo podle těch lidí nejlepších her za rok 2016, že jo. A je tu na 17. místě Great Western Trail Cesta na Západ, což už je český název. Ta hra, když tak to sem jde, já musím jenom restartovat fotáček, takže to za chviličku ukážem. Ta vyšla před včerejškem. 8. MDŽ. MDŽ, jo. Já nevím, tohle to bych asi... Nebudeme. Tady nehrotil. A ještě to tam furt není.
No, tak hele, teď mi pomůžte, protože já se tady trochu potýkám s tím, ne, to tam ještě není. Jo. Furt, jako. Takže krávy. No, ne. Že oni vyšli vlastně loni. Že jo. V loni v Essenu bylo. Ty jsi se koupil, my jsme hráli, mnohokrát jsme o nich mluvili a je super, že vyšli. Skvělá hra, fakt skvělá. Vy jste to říkali už minule, je skvělý, že pár měsíců poté, co byla hra uvedena na trh v zahraničí, tak se dostala na trh k nám s českýma pravidlama. A o té hře už jsme mluvili několikrát. Já ne, to nebudem vůbec o ní mluvit, je to prostě jako takhle. Já k tomu chci říct spíš něco jiného. Do minulého týdne mi přišlo, že ten český jako vydavatelský trh s deskovýma hrama trochu spal. A tenhle týden se otevřely stavidla, máme tady připravenou hromadu dalších her. A nebo pomalu se otevřely stavidla a teď jako se to na nás asi začne valit. A pro mě ty krávy v podstatě ten rok otvírají. A je to naprostý jako nastartování toho roku. Pro nás to není až tak hardcore, protože my už tu hru známe a ono vlastně v té hře jediný, co tam je počeštěný mimo krabice, tak jsou vlastně pravidla. Jo. Ale je dostupná za sympatickou cenu a hlavně ta... Za skvělou. Kolik? Ty jsi koukal? Kolik? 999 a viděl jsem ji na jednom serveru za 919. To je dost neskutečný teda. To je, jako, je to jako plný komponent a tak. A je tam hlavně oproti té verzi, co máme té původní z toho Německa, nebo ty, co jsi si kupoval tu německou verzi, nebo anglickou. Mezinárodní. Tak tam je opravená jedna kartička, je jo, která v tom originálu je špatně. Je tam opravená, myslím, že budova číslo. Za nás 8. Asi za všech, ty jsi to hrál? Jo. Jo. Za nás za všechny asi doporučení, prostě skvělý start. Jednoznačný, nenechte se odradit složitostí pravidel, ale potom, jak ta odměna je obrovská. Odměna je obrovská a neexistuje jedna cesta, jak vyhrát. Jo, hele, bavili jsme se o tom zase, jsme měli velký diskuze Terraforming Mars, krávy teďko v Praze, jo, a to je Ládínek ze světa deskových her, ten se nad touhle hrou úplně totálně jako rozplývá. Podle mě to je jedna z nejlepších eurovek za poslední jako dobu. Jo. Jsi něco chtěl říct? Ne. To řek... No, že jako je hodně variabilní a že vlastně není problém vyhrát za 100, jsou hry, kde všichni dosáhnou přes 100 bodů a někdo vyhraje má jich 180. A pak vlastně včera tady proběhla hra a hráči byli si vrzený 65, 64, 63. Je to hrozně... A jako... to vlastně jeden hrál už po několikátý, jo. Že jo, Oscar hrál po několikátý a Tichy a Pagy. Tichy a Pagy hráli s ním poprvé. Ne, Tichy, ale Pagy. Teda Tichy hrál asi po třetí. Ale Oskar je kombič, jako zkouší různé cesty a vždycky se snaží mít co nejvíc bodů, jo. Takže to, že uhrál 65, znamená, že v té hře skoro jako víc nešlo, protože ten setting na té mapě byl nějaký, který... Jenom se nenechte zmát, tady ta hra fakt není v oborech. Prostě tady je hra, kdy urvete 90 bodů a pak je hra, kdy urvete 50 bodů. A prostě je to prostě po každý jiný. Já jsem věděl, že nevydržím o ní nemluvit, ale stejně ještě si neodpustím jednu věc. Mně tam i přijde, že když jako se to dostane do rukou lidem, který úplně jako tolik nehrou, nesmí to být kombinace jako totálních hardkorářů a jako začátečníků, ale i když se to dostane do rukou lidem, kteří budou mít jakoby energii překousat ty pravidla, rozchodit tu hru, ale nebudou mít tendenci to hrát naprosto mocně strategicky, tak ta hra je tak hezká, jako ten průběh, ten flow té hry je tak jako zajímavý, jak tam cestuješ, že to je, bych řekl, že je taky další jako rozdíl oproti spoustě eurovek, že to má taky jako hezký průběh. No, když se vrátím teda k tomu seznamu, tak ona se tam umístila i Mombasa, která je od stejného autora, že jo, která taky vyšla před Vánocema. Mně ta hra přijde taky skvělá, ale je trošku drsnější a taková méně jako odpouštěcí. Ale obě ty hry jako jsou super. A když se tady podívám, hele, tak bych si neodpustil ani zmínit ten Adrenalin, který je na 19. místě. A s tím máme zajímavý zážitek, my dva, že? No, zrovna když byli v těch Malenovicích. Ano, jo. Mě osobně ten Aleše ten Adrenalin hodně baví a mě ten Adrenalin jako, abych neskazil, tak si ho dám, protože nechci tady házet, že něco nehraju, protože to tady se pak nikdo nedomluví.
Takže jsem si ho zahrál a zkusili jsme jinou verzi. Zkusili jsme verzi Domination, že vlastně ty, mod, no. Domination mod, že vlastně ty jak to bylo? Respawn pointy? Respawn pointy, no. Jo, respawn pointy. Tak vlastně taky se na něj získávají body, taky se jakoby zraňují a sami dávají zranění. A to byla jako výborná věc, která nutila úplně k jinému pohybu po té mapě. To je jiná akce to je. A fakt mě to nadchlo, takže pokud adrenalin, tak týhletý verzi, anebo ještě jsme neskusili s těma věžema, takže to no já teda po té zkušenosti, co jsme to hráli v ten domination modu, tak silně pochybuju, že se ještě k tomu základnímu deathmatchi někdy vrátí. Ten deathmatch bych viděl pro začínajícího hráče jenom na první hru, aby se s tím jako seznámil a pak... A přitom ten domination mod tam nepřináší tolik jako složitosti navíc, jako úplně v pohodě, jako spíš naopak bych řekl, jako, že to tu hru tak jakoby hezky rozseká a že se nemusíte hráči soustředit. No. To bylo fakt výborný teda, jako. To se mi jako hrozně líbí, na to se těším, až si dáme znovu. A co ještě bylo dobrý, že ten domination mod jsme hráli ve třech, a což jsem měl strach, že vlastně to nebude dobrý. A on by byl dobrý i ve dvou, no, protože jakoby a, jsou to protivníci jakoby navíc. No. Ne, fakt dobrý. No, takže hele, v tom seznamu prostě z těch zatrolených her je opravdu většina těch her, i já bych je tam prostě, kdybych měl udělat tu 20, 25, všechny bych tam asi zařadil. Ještě tam ten Rune, tady vlastně tady je rozšíření. Jo. K Rune nám, no. Možná, ale víte co, mrknem teda teďko na ty druhý ceny, na ty Golden Awards a pak co nám jako zbyde, co neukážem z těch her, co tu máme připravený, tak to projedeme, když tak třeba samostatně. Tak. A tady zneužijeme, hrajeme CZ, kde Jakub Dubal udělal hezký přehled, mně se to nechce tahat z toho geeku, tady jsou nám víc nějaký obrázky. A možná bych to klidně projel po těch kategoriích, některý nás možná nezdrží tolik, některý víc. Já se mrknu, jak jsme na tom časově, ale 30 minut, dobrý. Kdo to vydržel, až sem, vydrží i dál. Kdo ne, tak. Takže, hele, hra roku vyhrálo Sight, druhý místo Terraformace Mars, třetí Star Wars Rebellion. Já jsem spokojen. Ty jsi spokojen hodně. Já jsem hrál všechny tři. Fakt, všechny tři, jo? To je závěs největší. No mně přijde, že tady vlastně ty tematické hry z těch Hvězdných válek, že jako jsem neviděl někoho, kdo to tak nějak moc hraje, že to je takový specifický ohledě těch fanoušků a těch lidí, co to hrajou. Nevím, ale je to hodně teda těch her, jo, ohled. Jo, ale ta Rebelie, to je asi jako, to je fakt jako echt deskovka, to není žádná sběratelka a já to nehrám, teda my to tu nemáme, měl to tu jenom kamarád, nemáme, no. Měl to tu kamarád, viděl jsem to, jako mohl jsem si to zahrát, prostě jsem se jenom k tomu nedostal, ale lidi si to jako docela chválili, no. Jako slyšel jsem na to trošku takový, jako někdo, a tak ono vždycky se najde někdo, komu to úplně jako nesedne třeba nebo tak, ale veskrze jsem na to slyšel prostě pozitivní ohlasy. Sight ten je hodně skloňovaný a vlastně uvidíme brzo, že jo, Albi to má teďko vydat v dubnu, to má být česky, že jo, což je podle mě super. Zase jsou na to, jako některý lidi, třeba Oscar na to trochu frflal, ale když jsme to probírali zrovna teďko ve středu zase v Praze na setkání s Hrajeme, tak té hře nelze upřít jako silný téma, protože ono to i vyhrálo tu tematickou kategorii. A mně se tam třeba hrozně líbí ta práce s těma s technologiema, kdy máš variabilní, ty rasy, každý hraje něco jiného. Já mám trošku pocit, když jsem o tom se v té Praze bavil, že jsme tady v Plzni trochu v pasti jako vyrovnaných her a nejsme schopní úplně hrát tak, kromě pár jednotlivých výjimek, že jsou prostě hry, které v principu jsou založené na tom, že když je na tom někdo líp, tak ty ostatní se proti němu musí spojit. Jo? A že to není jako, že to není žádný, jako, že to není nic špatného nebo jako nedobrá krev od těch hráčů, že ta hra je na tom založená, že musí sledovat, kdo na tom, že všichni hráči musí sledovat všechny a opravdu jako ty aliance přirozeně dělat, jo? Protože zrovna ten Blood Rage bych řekl, že takovej je, že když ty hráči někoho nechají, tak on se prostě urve, že jo, a je to, mně to přijde čistá chyba těch oponentů.
Když toto. A v tom scajtu taky mi přijde, že někdo může frflat na to, že to není úplně vyrovnaný ty rasy, ale víš to od začátku a musíš se tomu přizpůsobovat a pokud nejsi schopnej jako vidět, že někdo na tom je výrazně líp a spojit se s někým jiným místo toho, aby si řezal toho, kdo je na tom hůř, tak si s proměnutím blbej. Jako. Mně se zrovna tenhle ten typ her se mně líbí, když mám na výběr z různých jakoby startovacích pozic a mám nějaký zvláštní schopnosti, jako jo, než když se to liší jenom tím, že jsou jinak vymalovan nějaký ty karty hráčů nebo tak. A já s tím sajtem mám zajímavou zkušenost, že já jsem jakoby přišel pozdě, takže jsem neslyšel vysvětlování pravidel. Sedl jsem si k tomu, hrál jsem jako až poslední, kde jsem viděl, jak všichni odehrávají akce, koukal jsem nějak do pravidel a šlo to a bylo to docela osvěžující zážitek, jako to hru takhle objevovat. Jo, ty pravidla u sajtu nejsou jako nějak složitý. Já vím, že v zahraničí prostě na to piju chválou, že to je prostě jednoduchý. A je to hratelný v... Myslím, že to je docela hratelný jako v různém počtu hráčů. Jo, že to není ta hra, že, to, že je dobrá ve čtyřech nebo že jo, v sedmi. Jako je pravda, že v těch sedmi se to může protáhnout, ta hra. Nicméně... Tak to je prostě o tom, kdo si dřív co zabere a urve. A má skvělej. Má skvělej... skvělou solo variantu. Já se na to teda moc těším. Jako, je to zajímavé, já jsem z té první hry nebyl úplně tak odvařený, ale moje heslo minimálně dvakrát, než jako hru soudím, tak tohle je hra, kterou jako se fakt... Já jsem se začal strašně teď těšit na to vydání a těším se, že si to možná zahrám ještě dřív, než to vyjde, protože ty to máš. A jako minout tuhle hru je podle mě jako chyba. No. Takže, a taky další, to je prostě jako fakt deskovkářský ráž, že jo, prostě teďko Great Western Trail, paráda, Scythe, jo, potom Terraforming Mars, který je tam taky vyhrál hru roku. O tom jsme tu minule mlali asi 20 minut, takže... Kdyby vyšel v červnu, tak asi vyhrál i u nás, že jo. No, to asi jo, no. Hra pro dva hráče, tam mám pocit, že jsme všichni, kromě Marka, mimo, protože tam je Star Wars Rebellion, já jsem to nehrál. Ty jsi to hrál ve dvou? Hráli jsme to tady tenkrát s Jakubem, myslím, že se jmenuje. Jo, s Jakubem Webra. Jo. Jo, oni to hodně doporučují ve dvou, že ve dvou je to prý jako super. Jako. Já nevím, co by tam čtyři hráči dělali. Arkham Horror Card Game, o tom jsem slyšel, že to je dobrý, ale nehrál jsem to a Hero Realms jsou... jakoby nějaká předělávka Star Realms, ale taky jsem to nehrál. Taky nevím. To se přizná, že mě teda úplně minulo. Takže jsme úplně minu, kromě Marka. Tak, grafický zpracování Scythe, no tak. Jo, to, Great Western Trail se jmenují krávy. Scythe se jmenuje kosa. Tak jsem teda v co vymyslíme dalšího. Max vs. Minions, hráli jste? Jo, pouze jsem viděl. Já to hrál, to je fakt dobrý. Já se těším, prý to má víc česky. Jo, já ji vidím tamhle v kooperativkách. A to je fakt jako... Prej se tady nechtějí moc hrát kooperativky. A tady? No, to říkal Michal, no. A já mu na to povídal, no zrovna já bych si je vždycky dal rád, jako jo. Tak. Já taky. Výborně, jdeme hrát zimu mrtvých. No, takže Max vs. Minions, jako to je výborný, to je strašně zajímavá hra se strašně zajímavým komerčním modelem, ne? Protože to vydává hra, která, teda hra, vývojáři Leagues of Legends, počítačový alternativy k Dotě dvojce. A oni to vůbec nedávají do krámu, distribuují si to sami. Takže za naprosto neskutečnou cenu asi 2 500 korun v přepočtu, tak dostaneš krabici, která je naprosto brutálně nazděná miniaturama a ta hra je fakt zajímavá. Jako, já bych se k ní chtěl časem vrátit, doufám, že ji to možná třeba budeme mít, takže bych to asi dál neprobíral, ale zase mi přijde naprosto relevantní, že se to dostalo do těch oceněných her, to je to zajímavé. Tak, ještě když se vrátíš o kousek, vejš, tak si tam vynechal... Tak jsi tam vynechal... Jo, grafický zpracování. Ines.
Sight to souhlasíme. Jo, takhle, já jsem to přeskočil, sorry, já jsem koukal níž. No, Innis, to já mám radost, že nám ho kluci Rexáci poslali, protože oni ho vydali s českýma pravidlama. Jo, vidíš, to já jsem zničený. Pardon, tohle je Innis. Další vikingská hra. No, keltská. Keltská, jo? No. To je Syrsko. Jo, to je pravda, ty, už se to fakt... Já jsem se vlastně díval na novinky, já nevím, před nějakým časem, co má vyjít, a líbilo se mi to teda hodně. Mně se totiž vždycky líbí tematické hry, líbí se mi hry, že je tam nějaký příběh, a tady vlastně, když je to spjatý s historií, tak to je prostě jako úžasný, právě i v tom, že tě to občas jako nutí, ne nutí, tě to navede k tomu, že si o tom načteš i něco okolo, jo, a to se mi taky jako na tom líbí. Na tohle se fakt moc těším, no. Ty jsi to hrál? Jak to tady hráli? Hrál jsem to. Můžeš tomu něco říct v krátkosti? Je to zase dominační hra. Velkou roli tam hrajou karty. Miniatur tam není jako od Cool Mini or Not, ale jsou taky moc hezký. Asi v kuce všechno. A líbilo se ti to? Víc než Blood Rage. Oni některý lidi říkají, no, že se jim to jako hodně líbí. Tak já... Přepínám, než tak to můžete odstranit. No, takže pak tady jsou karetky, zase ten Arkham Horror. Ono to je jako LCGčko, který nás tak nějak míjí, takže co k tomu říct. Tady to nevím, kdo by to měl v Plzni. Ale teda mě tu hlavně zaujal Clank, který jako taky docela... Hráli jste ho? Nehráli. To je fakt dobrý. Jako to jsem hrál paradoxně v ten samý den jako Mexa versus Minions, nebo v tu samou noc, v tu samé ráno, nebo já nevím, co to bylo. A to je fakt pěkný, to je deck building spojený s hracím plánem, po kterým díky těm kartám nejenom kupuješ vybavení, ale chodíš. Jako. Mm-hmm. Jo. A je to docela originální, těším se na český vydání, ne kvůli tomu jenom, že to vyjde. Ale hlavně kvůli tomu, že tam byly docela nejasnosti v pár drobnostech pravidlech, které mě trošku štvaly. A nenašli jsme odpovědi ani na Geeku, ani na Zatrolenkách. Takže, a protože Rexáci mi přijdou, že oni těm hrám věnou péči, aby vyčistili jako právě všechny tyhle chyby, aby ta hra byla dodaná jako precizně, tak to ono, tak se těším na to český vydání. Kooperativky zase Max versus Minion. No, ne, jenom Sushi Go, že si ono vlastně toto nemá. Jenže tohle je Sushi Go Party. Aha. A já mám trochu strach, že to je jiná hra, protože jinak by to bylo napsáno, že český vydání má Blackfire. Jo? Uh-huh. A já se přiznám, že jsem se na to Sushi Go Party ještě nedíval. Ale Sushi Go je dobrý. To je dobrý. Pěkná hra. Kooperativní hry Max versus Minions, Mansion and Madness jako nemáme. Já trochu doufám, že ten Mansion and Madness vyjde jako český, no, ale zatím nevím, jestli už to bylo ohlášené nebo nebylo. Tam je teď v té druhé edici dobrý, že vlastně toho pána, já nevím, jak se to jmenuje, pán jeskyně, pán zla, tak dělá apka. Vlastně to, co s čím přišel Descent, tak bude tady. Já bych si to chtěl někdy zahrát, mně se tam... Je to kooperativka, jsou tam miniatury, je to lovecraftovský téma. Dobrý hororový setting, to máme rád. Při svíčkách, v bouřce. Rozčí... V noci při úplníku. Co mluvíš o úplně jiné věci. To si pleteš, to není horor, to je romantika. To jsou, když používáš ty cizí slova, tak musíš je používat správně. Je to vykopávání křenu, až by to má, až by to běje o půlnoci při úplníku, víš? Dobře. Rozšíření Seven Wonders Duel Pantheon, já jsem v ruce neměl, ale Seven Wonders Duel se mi líbí čím dál tím víc. Měli jste ho i v Dubcastu? Fakt. S malou, jo, jo. No, s Kingdom. Time Stories. To je scénář asi, že jo? To je scénář. Vlastně, pokračování, takže to bude pokračovat. A Dead Winter Long Night, já jsem detaily nezjišťoval, protože jsem popravdě neměl moc nahranou tu Zimu mrtvých, ale jak jsme to hráli minulý týden, tu Zimu mrtvých, tak jak mě to poprvé úplně nechytlo, tak teďko se mi to líbilo naopak hodně. Možná je to i o přístupu, jak ty hry jako přistoupíš. A já jsem k ní nějak přistoupil víc jako tematicky a to.
Všechny jsem naštval. A bylo to fakt dobrý. A tak uvidíme, no, jestli to vyjde. Nějaký rumory mám, ale nesmím je říkat. Rodinná hra, krycí jména, obrázky, Imhotep a Quadropolis. Ten Quadropolis mě tu překvapil, ale je fakt, že já jsem o něm jako slyšel, že to zahraniční hráče a taky ty, co natáčejí videa. Hmm. Takže je to fakt baví a hodně to vyzvedají. My jsme to hráli. My když jsme to hráli, tak já jsem koukal teda, nebo jsem to hrál docela takovej, že mi to moc nechytlo. A pak když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, když jsem tu hru dohrál, pak jsem si o ní popřemýšlel, tak mě přišlo, že ta hra skejtá hodně jako možností, jak to hrát. Hmm. A těch cest tam k tomu, jak nahrávat ty body, je jako fakt hodně. A jde jenom o to prostě s těma možnostma pracovat. No, já jsem totiž, mám tu smůlu, takhle, ten Quadropolis má v Čechách takovou fakt smolnou historii, protože on vyšel už asi před rokem. A byly tam nějaký chyby v pravidlech, jo. A já už jsem o tom mluvil asi, mě jako nepřišli fakt jako tak zásadní, abych kvůli tomu jako to hrotil. My jsme si ji tu nechali, nic jsme nevraceli a normálně jsem jí hrál a ta hra se mi líbila. Ale z toho trhu byla stažená, oni odeslali Blackfire tu českou verzi do Polska, protože tam byly pravidla v pohodě a dali k dispozici opravy pravidel a čekali, až vyjde nová verze. Jenže to trvalo rok a je to jako s počítačovejma hrama, že už druhý launch prostě neexistuje, takže ta hra v podstatě jakoby zapadla. Podle mě k velké škodě, protože jak vycházejí od Days of Wonders, občas teďko mi přijde takový slabší kousky, tak tohle byl jeden z těch jako hezkých rodinných. Jednoduchý pravidla, odsejpá to, rychle to vysvětlíš, super. A proč o tom mluvím je, že jsem to po každý hrál s novýma lidma. Jo? Já to nikdy nehrál pořádně s lidma, který to znají. A ona tam je expertní verze, která mě vlastně zajímá. Mě nezajímá moc to jako základní, nebo to je taky dobrá, ale mě zajímá ta expertní, protože to tam přidá nějaký baráky. A těším se, až si to vlastně zahrou s tebou. Zvlášť jsem rád, že jsi říkal, že ti to zpětně jako se o tom přemýšlel, protože jsem si říkal, že si to s tebou znova právě nezahrou, protože jsi byl taky vlažný. A já tam ukazuju teďko to, já jsem ten Quadropolis, no. Takže já se na to fakt těším a jenom to potvrdilo můj jako odhad, když ta hra vyšla, že to je hra, která stojí za pozornost, protože jsem o ní slyšel během toho roku několikrát. Jo. A jako popravě jí držím palce, že se znova na to výsluní aspoň trošku tady dostane, protože je fakt hrozně hezká, je hezky udělaná. No, tak než to stihlo naběhnout, tak se posouváme k další kategorii, takže Quadropolis, když tak tam potom ještě přepnu, až tady brknem, co tam máme. Jako krycí jména obrázky, já nevím, jestli o tom má cenu mluvit, jo. To je prostě, tak byla to hra roku, krycí jména, že jo. Oni teďko mají vydávat krycí jména duet, nevím, jestli jste o tom slyšeli, což je krycí jména pro dva. Já jsem ještě bohužel nehrál. Připravujou. A dokonce má v zahraničí vyjít krycí jména Disney, jako. A možná, že vyjde krycí jména Superhero, jako. Já to jako fakt CG přeju, jo, protože to je podle mě jako super úspěch, oni díky tomu prostě budou mít finance, aby mohli dělat jako skvělý hry. A krycí jména, i když jako asi z Days of, teda z Disney a z Marvelovek nejsou úplně odvařený, tak jen ať jsou. Protože ta hra v základu je prostě skvělá, partyovská. Zaslouží si toho, ať to vyžijmou, co to jde. Jo, tak jsou toho plní kina těch animáků, že jo. Má to velkou základnu, jsou spousta her, takže proč ne? Já tady hele hupsnu, když jsme mluvili o těch krycích jménech, hupsnu na party kategorii, kde je taky Sonar, který nám přišel. Já mám pocit, že jsme o něm mluvili. Speciální džubka, co o něm byl. Jo. Takže nám přišel, zase je to bezjazykový, že jo, jsou tam vložený český pravidla, Rexy to distribujou, on je to Matagot, kam spadá i Inis, takže to je vlastně dohromady. To je 48 minut, ty nám zase sežerou. Ty nám prostě zase řeknou, že je to moc dlouhý, jako. A nás to baví takhle. Tak nevydávejte tolik nových her. Matagoti taky mají kyklády třeba, jako. No.
Jo, takže Captain Sonar mě taky nepřekvapil. Některý lidi Firefly, to jsou lodě, ale prostě geniálně předělaný lodě. A víte, co je na Sonarovi ale úplně nejhorší? Ne. Já ho furt nehrál. Prostě. A nemám vás za to rád. No, a v partyovkách Secret Hitler nikdo asi neznáme, takže bych se na to... Já jsem to jednou viděl u nás, no, u nás to hráli a prostě mi to přišlo trapný. Jo. No, tak bych to nechal být. Inovace Captain Sonar, já s tím nemám problém. Sight, máš pocit, že to patří do inovativní kategorie? Ta hra jako zasáhla tolik lidí. A jestli je inovativní? Inovativní. Je inovativní, že tam prostě, že... Já nechci říct, jako aby, že to je jako kočička s pejskem vařili dorto. Od každého něco, ale je tam spoustu věcí, kterýma člověk může vyhrát. Možná ještě víc předtím, ještě víc než v krvách. Těch cest k tomu vítězství, myslím, že je tam v základu, nebo ty hvězdy, že je tam 12, políček, 12 věcí, které můžeš uhrát a vlastně potřebuješ jich jenom 8 k vítězství. To je ale jako zrovna tady jediná, kde bych jako s tím úplně, jako že by mě to přišlo až tak inovativní, jako že by tam byly mechanismy, který bych řekl, to je jako mechanismus, se kterým jsem se ještě nesetkal. Spíš jsou všechny dan dohromady, bych řekl. No ale to ten Great Western Trail je taky, a jako ta bych řekl, že mi přišlo jako inovativnější. Jako. Ne, tak jako, nevím, jako čekal bych v kategorii inovativní něco trošku jakoby víc, jako víš, já nevím, inovativní mě přijde, jako když přišel mechanismus, který je prostě třeba v Portoriku, kde to nebylo poprvé, že prostě tam máš karty rolí a vybereš si kartu role a hrajou to všichni, jo, tak když to přišlo poprvé, tak to je prostě něco, co úplně jako vytvořilo novou kategorii jako strategických her, jo, pak to přebralo třeba Twilight Imperium a to teda mi jako nepřijde, že by jako, že to je jako zase. Mi nepřijde, že by Sight přinesl úplně inovativní mechanismy, který všichni začnou teďko přebírat. Je tam možná, no nevím, jako, možná, že tam je něco, co my nevidíme. Ne, furt dobrá hra, jako to jako nebudu, ne, já jsem... Tady polemizuju s tou kategorií. Jako. Spíš, že tam možná inovativní v tom, že si vzali od každého to nejlepší nějaký drobnosti se skladují to a funguje to. Takže jakoby ten dort to píská kočičky je jako k jídlu. Hele, jestli vám to nevadí, já bych tady přeskočil na poslední kategorii, asi která mi přijde pro nás relevantní, to jsou strategické hry. A tam je přesně ty hry, na kterých se těšíme, který vychází a který je prostě bomba, že vychází na začátku roku strašně relativně brzo po vyhrání v zahraničí. A to je prostě Sky, Terraforming Mars a Great Western Trail. A popravdě je mi úplně ventil, která z nich to vyhrála, protože podle mě tyhle všechny tři jsou jako v současné době na špičce, že jo, toho žebříčku. Není tam Blood Rage, jo, protože Blood Rage už je starý, ten venku vyšel dřív, takže jako ten tam prostě není. Jo, ale teď se bavíme prostě o světovém žebříčku a pro nás rozhodně to jsou hry, na které se těšíme a očekáváme. Ty krávy sice odehraný, ale pro ty ostatní hráče taky. Že? Myslím si, že ten Mars to bude fakt velká jako špica. To si jeli úplně nadšený. Budeme dělat hromadnou vůbec. Ty, co byli v těch Malenovicích. Vlastně o tom mluvil. Ty, hele, já jsem to nepřepnul, já jsem idiot. Ty. No to je jedno, tak se omlouvám. Tak a hele, než to teda uzavřem, aby jsme toto, tak těch her je tuna teďko. Proč jsem chtěl, aby jsme měli tady barony rozšíření, i když barony jsme vytáhli asi dvakrát zatím. Mně se barony líbí, akorát ho zastínilo spousta jiných her, on to není úplně takový ten hra s tou nálepkou nejepičtější, nejkrásnější hra loňského roku. Ale chtěl jsem to sem, protože 2 až 5 hráčů, dobrá hra a díky tomu, že ji budeme moc hrát 2 až 5, tak si myslím, že se k tomu fakt budeme jako dostávat mnohem častěji a za mě jako jedině dobře. Samozřejmě nehráli jsme to ještě, vydali to Rexové se s českými pravidlama a barony jsou úplně bez textu a tak dále, takže na to se moc těším. Tak můžeš to dát pryč. Pak jsme dostali, nebo já nevím, jestli se to dostali nebo koupili, to je jedno, ale prostě přišel Dice Star, to jsme hráli včera,
A je to taková analogie ke Quixu, který ty asi neznáš, ale mně Quix jako přijde fajn, kluci ho tu mají hodně rádi, ale mě to úplně neodvařilo. Ale tohle se mi fakt včera moc líbil. A to jsem prohrál, což hele, bylo hodně co smutný. To říct, jsou tam kosky, počítá se tam ideální pro mě. Pavel, jsem Pavel si nemůže přát nic víc. Jako. Jednoduchý pravidla, dobře se to vysvětlí, když to někdo umí. Moc pěkný. A pak ještě nám přišly tyhle dvě hry. Ty cvaknul ti foťák. No to je závěr videa. Je teda epický fail tady střihaře a zvukaře. Jenom abyste teda slyšeli, co se děje, když nevidíte. Na stole je malá krabička plná karet. Je to hra rozšíření ke hře Rune. Už vidí. Už vidí. Se nevidí. Už vidí. Rozšíření ke hře Rune, nevím, jestli to vyslovuju dobře, českýho autora Štěpána Štefánika, nebo slovenskýho, nevím. Ne, český. Českýho. Je tam 100 karet, víc k tomu nevím, nehrál jsem. Mně se pletou tyhle český karetky. Takže já jako rozšíření moc taky, to je paradox, já moc rozšíření jako nechci, aby tady byly, protože většinou nevytáhnem, ale Rune se mi fakt líbí a chtěl jsem zjistit, co v tom je, protože to je karetka. A to jsme hráli spolu s Pavlem a líbilo se nám to, takže na to se těším. Mě by tam zajímala ta varianta pro ty 4 hráče si zahrát. Teď, když už jsem to hrál jako ve dvou. Klidně znova ve dvou, ale zajímalo mě ještě zahrát si to v těch 4. No a pak ještě, a tohle to vůbec, to mě minulo, to jsem jenom zahlíd, takže to na nás teprve čeká Millions of Dollars, takže tím to můžeme asi víceméně uzavřít. Hele, asi do hodiny máme posledních 5 minut, tak chcete to něčím odlehčit, jsme to teďko tady do těch lidí natlačili a je to teda přesně v režii, v který jsem to popravdě mít nikdy nechtěl, probírat se jednou hrou za druhou. Ale když jsme si vzali téma vyhlášení, nemrať se, vyhlášení těch cen, tak asi možná to na nás. Vyhlášení těch cen, a tam je pěkná holka, jako, vidíš jí do výstřihu. Jo, takhle. Nevím, já bych to jenom odlehčil tím, že teda kromě toho, že vy jste něco pořídili, tak místní nadšenci taky, že jo, přišel Oscarovi Alien Frontier. Jo, a to nemusíme. To nemusíme. Pak se tu objevila Village of Valeria. No, to jsme ani nestihli. To necháme příště. Na příště. Ta je krásně udělaná. To je mýho oblíbeného ilustrátora. No. To je ten, co dělal Raiders of the North Sea. Raiders of the North Sea. Se-e. Nebo se-a. Se-a. No. Jinak čím to odlehčit? A taky nás čekají tady za pár měsíců Kickstarterový rozšíření Champions of Midgard, který jsem ještě nehrál. No, a Champions Riders of the North Sea. No a mně přijde vlastně kickstartová hra taky. Kdy? No někdy na podzim. Jo. Ty máš ten pivovar, ne? Neváčete, vašte pivo. Jak se to jmenuje? No neváčete, vašte pivo. Anglicky. No, not bar, maybe. Jinak já to teda zmíním. Teďko na Kickstarteru po dlouhé době podle mě pár už tam, ne. Teďko na Kickstarteru po dlouhé době už nejsou jenom karetky, nějaký miniatury do wargamingu, nějaký předělaný kostky a nějaký hlouposti. Teď je tam fakt jako docela dost zajímavých her. Je tam dost těch stolních RPGček, jakoby deskovej. Víš, co je nejstrašnější? No, je tam totiž taky novej Thunderstone Quest, jako. Ale problém je, že vlastně ta edice, kde tam je jako dvojí edice a ta, kvůli který by mělo smysl jít do toho Kickstarteru, kde máš teda kompletní ten základ a plus jakoby expanzi, tak zase vyjde na 3000. A vzhledem k tomu, že mám doma 4 krabice Thunderstoneů a nehraju ho skoro vůbec, i když bych chtěl, tak jsem tomu odolal jako snáz, no. Protože už mi to přišlo fakt prostě moc, no. Ale vypadá to taky pěkně. No tak jo, tak vždycky na konci říkám tak jo, tak to znamená, tak že jo. To je konec. Dá, to jsem se teda končit ještě nechce, jo. Nebudem vás trápit. Takže všechny zdravíme, tenhle týden toho bylo docela hodně, těch videí. Uvidíme, kdy se domluvíme příští týden.
Původně, já jsem totiž původně myslel, že to budeme střídat po 14 dnech deskovky Wargaming a nakonec to vypadá, že budu střídat skoro obden něco. Ale docela bych se rád příští týden zase sešel, protože je to hodně a nějak to nestíháme. Tak vydržte s námi. Jo, myslím si, že by bylo docela fajn, pokud vás ty videa baví, tak možná tam dejte ten odběr, protože pro mě minimálně, nevím jak pro kluky, ale pro mě je docela povzbudivý, když vidím, že se na to někdo dívá. Ládín sice říkal, že je mu to úplně ukradený a že klidně to bude natáčet pro sebe, protože ho to baví a my se na to pak ještě sami díváme doma. Ale je fajn, když vidíme, to má nějaký smysl a lidi se na to dívají. Samozřejmě, plus nějaký komentář. Komentáře, no. To je no, ale opatrně, jako ty blbý, pak no, to jsem chtěl říct, jenom ty příjemný. Jenom ty příjemný, pozbudivý a oni říkají vždycky konstruktivní a to pak bývá spíš, že nám... Objektivní, konstruktivní kritika. Všimli jste si, že nemá s tím draka, tak jsem si vzal vaši. Já ho právě nakonec vytah. No. Tak jo, tak se mějte fajn. Čau.